Ahoj, mě asi všichni dobře znáte, já jsem Bára Baziková. Chci vás pozvat na svůj nový pořad. Ne, já jsem Bára Baziková a bude to můj pořad o dvojčatech. Ne, já jsem přece Bára Baziková. Ne, můj, já jsem přece Bára Baziková. A do svého pořadu se budu zvát známá a něčím zajímavá dvojčata. Ale to není možný, já jsem přece Bára Baziková. No, tak vy určitě, protože já jsem přece Bára. Já jsem já jsem Bára Baziková. Já jsem Bára Baziková. Myslím, že je to každému úplně jediná doopravdická Bára Baziková. Já. A protože mám tahle dvojčátka, tak spolu budeme uvádět nový zábavný pořad o dvojčatech, dvojčaty a nejen pro dvojčata. Poprvé se na vás těšíme ve čtvrtek 19. dubna na Nově. Už týdny uniká policii. Mně se zdá ten nějaký nervóz. Ať to byl v tom pase, kdo chtěl, nemá s vraždou nic společného. Ne, dokud nebudu vědět víc. Teď však musí k soudu jako svědek. Já vím, že to nezůstane. Mohl bych se znovu podívat na ten váš řidiče. Nedělej to, táto. Uprchlík ve čtvrtek na Nově. Vítejte na palubě. Uvidíte, přijdou všichni. Petr Rychlý ve svých svátečních převlecích. A speciálně pochoutkově upravené úlovky vašich kamer. To vše si vykoledujete na velikonoční pondělí. Za dveřmi čeká malé překvapení. Milý Jacku, tohle je naše dítě. Moje ruce, no, hej. To je hnusný. To je dítě. Jasně, že to je dítě. Děti dát hodně práce. Co mám dělat? Místo pánské jízdy nastávají mateřské povinnosti. Dvě rázní tatínkové, Tom Selleck, Seth Denson a Steve Guttenberg. Tři muži a nemluvně. Velikonoční pondělí na Nově. Vítejte na palubě. Tak a teď se pozorně dívej. Petr Rychlý je trpělivý učitel. Nevadí. A neschází mu humor. Je to naposled, co ti to předvedu. Vaše oblíbené Natoč to. Trpělivost budou potřebovat i Kathleen Turner a Michael Douglas. Ahoj. Vy jste mě snad přišla zničit. V tropické džungli je čeká honba za diamantem. Hej, hombre. Nikdo mě nebere vážně. Další, prosím. No? Naopak v klidu budou v Teletele. Pondělní večer na Nově. Dobrou, šéfe. Řítí se nové ANO, které nachytalo Ivana Mládka, Báru Bazikovou, Davida Soukupa, nemocné hvězdy, Siláka Van Dama, seriálové slabochy, kuchaře v akci, zajíce Zazu a navíc objednejte si hru Riskuj za skvělou cenu. Volejte si o první číslo zdarma a staňte se členem klubu diváků Televize Nova. Víš, já se za týden budu ženit. Charlie Sheen má před sebou nelehkou volbu. Po divokém flámu s kamarády se přesto rozhodne. Zítra se žením. Za chvíli. Ve středu večer si dejte schůzku se známými osobnostmi. Gangster Robert De Niro a policista Al Pacino svedou nelítostný souboj. Co se tady sakra děje? Jak si Libuše Švormová přičarovala krásnou dovolenou. Jak odpověděl Dalibor Gondík a zasloužil si lásku krásné Markétky. Vám prozradí Prásk. Spořitel nám musí jednou na to přijít, že spáchá trestný čin a já jí to dám vědět. Na falešnou občanku vyzvedl zloděj 100 000. Sledujte Občanské judo. Středeční večer na Nově. Zuzana Bubílková a Miloslav Šimek vás s předstihem připraví na Zemanův novoroční projev. Nebude chybět ani druhé pokračování reality show a na žebříčku oblíbenosti si zasoutěží politická hitparáda. Ta s humorem odhalí slabiny našich politiků. Politické harašení 24. listopadu na Nově.